No. A jsou v prdeli. Já jsem v prdeli. Ty vole. What? What? What the fuck, man? Miro? Můžeš mi říct, co se stalo? Kde jsi? No já jsem úplně někde v prdeli, protože jsem zdechl a... Já jsem tam zabíjel creepa, ty se zrovna spadnul. Super, takže... To je úplně všechno v prdeli.